Forum Film uvede. Pojedu do Paříže, stanu se mušteriérem a očistím tvé jméno. Vy potřebujete lekci. Královna i Francie jsou v ohrožení. Zítra večer získám královně na náhrdelník. Toto je příběh velkého hrdiny. Do střehu! Který bojoval za čest, věrnost a přátelství. Každý úder mého srdce šeptá Julie. Julie! Haftaňane! A který také nalezne lásku. Ovládej své emoce, jinak ovládnou oni tebe. Ahoj. Haftaňan a tři mušteriéři. Jeden za všechny a všichni za jednoho. Pouze v kinech s českým dabingem. Je, Sandy, uháněj jako vítr. Tak šup, šup, šupy to. Vzidej, vzidej, je. Již brzy.